Tak, dobré odpoledne. Dovolte mi, abych se představila. Moje jméno je Helena Nutilová. Působím ve svém profesním životě jako advokátka a dnešní odpoledne budu mít prezentaci na téma úpravy zadávání veřejných zakázek se zaměřením na novinky v této úpravě, jež nabyly účinnosti v březnu letošního roku. Cílem tedy té dnešní prezentace je seznámit vás s těmito novinkami. Dále si povíme něco o institutu elektronické aukce, což je tedy možnost zadávat veřejné zakázky prostřednictvím elektronické internetové aplikace. A konečně vzhledem k tomu, že jsem byla informována o tom, že jste doposud byli vyškoleni pro zadávání veřejných zakázek v těch případech, kdy jejich hodnota nepřesáhne 2 miliony korun, zaměříme se v rámci dnešní prezentace i na tu úpravu zadávání veřejných zakázek v případě tzv. Podlimitních a nadlimitních veřejných zakázek. To jsou právě zakázky, jejichž předpokládaná hodnota převyšuje 2 miliony korun a úprava toho zadávacího řízení se pak řídí zákonem o veřejných zakázkách. Pokud vydržíte tedy poslouchat tuto prezentaci až do konce, tak se tedy budete obeznámeni s tou novelizací zákona, jak už jsem říkala, a budete tedy schopni postupovat při zadávání veřejných zakázek v souladu s účinnou legislativou. Je to vhodné mít tyto znalosti, jelikož Úřad pro ochranu hospodářské soutěže, který vlastně kontroluje, zda proces zadávání veřejných zakázek odpovídá té zákonné úpravě, tak je poměrně aktivní. V minulém roce uložil pokuty ve výši asi 30 milionů korun a zahájil 530 správních řízení. Takže v případě, že je veřejný zadavatel, konkrétně vy, tedy v té pozici, kdy má tedy zadat veřejnou zakázku, tak je důležité dbát na to, aby skutečně vše proběhlo podle zákona, jinak se vystavujete tedy riziku vysokých pokut, případně hrozbě odebrání dotací či dokonce trestnímu stíhání. Tak, co nás dnes konkrétně čeká, na co se zaměříme? Jak už jsem tedy říkala, povíme si něco o té novele, takzvané technické novele zákona o veřejných zakázkách. Dále tady budeme hovořit o těch elektronických aukcích a jak už jsem říkala tedy dříve, zaměříme se na ten proces zadávání veřejných zakázek v případě, kdy ta hodnota převyšuje 2 miliony korun. Tak, 6. března letošního roku nabyla účinnosti novela číslo 40 2015 sbírky, kdy tato novela tedy jaksi reagovala na určité podněty z praxe, kdy bylo zjištěno, že tedy je třeba učinit určitou úpravu té znění zákona o veřejných zakázkách. Zároveň tedy smyslem nebo důvodem, proč tato novela byla přijata, byla i jaksi následovat ten trend nebo už jaksi předběžně realizovat ty naše závazky vyplývající z našeho členství v Evropské unii, kdy tedy v roce 2014 na evropské úrovni byla přijata nová směrnice o veřejných zakázkách, kdy vlastně i do budoucna tedy se plánuje, že bude zcela tedy nový zákon o veřejných zakázkách přijat v příštím roce. Tak v rámci tohoto trendu, tak už jaksi byla přijata novela toho stávajícího zákona, kdy ta novela, jejím smyslem bylo tedy především jaksi zjednodušit a zefektivnit zadávání těch veřejných zakázek, nacházet nějaká levnější a tedy rychlejší řešení. Omlouvám se. Jo, takže údajně mě slyšíte bez problémů, takže to je dobrá zpráva. Já už jsem se chvíli bála, že mluvím takzvaně do země. Tak, začnu tady zase od začátku. Aha, tak, pardon.
Takže, jak jsem tedy říkala, již jedním z těch cílů přijetí té novely byla tedy snaha tedy zlevnit, zrychlit řízení a odstranit ty nedostatky zjištěné tedy při aplikaci zákona v praxi. Tu novelu nazýváme takzvanou technickou novelou, protože víceméně se jedná o takové dílčí technické změny. O tom už jsme tedy mluvili, že tedy ta novela reflektuje ten trend evropský. Poměrně důležité je si tedy uvědomit, že skutečně ta novela se aplikuje pouze v případě, kdy je například vedeno řízení před Úřadem pro ochranu hospodářské soutěže a kdy ten úřad posuzuje zadávací řízení, které bylo zahájeno poté, co ta novela vešla v účinnost. Pokud by se cokoliv týkající se veřejných zakázek, které byly vlastně zahájeny už před účinností tadyhleté novely, to znamená před březnem letošního roku, tak na ně se bude nadále vztahovat to starší znění zákona o veřejných zakázkách. Tak, jaké jsou ty hlavní změny, které nám novela přináší? Takže v rámci tedy zajištění toho zrychlení řízení a jaksi nižších ekonomických nákladů na něj, tak nám novela přináší jaksi povinnost do budoucna v rámci tedy řízení s Úřadem pro ochranu hospodářské soutěže s tímto komunikovat výlučně v elektronické formě. Další výraznou změnou, nebo poměrně výraznou, kterou nám přináší novela, je to změna, která byla vlastně zakomponovaná nebo byla přijatá na základě pozměňovacího návrhu Senátu, kdy do budoucna, kdy bude zjištěno v případě realizace veřejné zakázky, že je třeba nějakých dalších více nákladů, tak do budoucna je možnost vlastně nadhodnocení té původní ceny veřejné zakázky až na 30%. Takže například pokud tedy nám zněla předpokládaná hodnota té původní veřejné zakázky 1 000 000 korun, tak my tam můžeme provést nějaké další investice v hodnotě 300 000, aniž bychom museli znovu vypisovat nové výběrové řízení. V případě, že by hodnota těchto více nákladů tedy převyšovala 30%, tak je nutnost znovu tedy vyhlásit nové řízení a vše tedy zase od začátku. Další změnou, kterou nám přináší novela, je tedy rozšíření počtu hodnotících kritérií při posuzování veřejných zakázek. Blíže si tedy o tom povíme ještě později. Dále nám tedy novela přináší tedy zrušení té povinnosti zrušit zadávací řízení, jestliže se tedy přihlásí pouze jediný uchazeč. No a pak taky spíše technického charakteru je změna v tom smyslu, že tedy uchazeči budou moci v rámci veřejné zakázky, v rámci zadávacího řízení předkládat i vysokoškolské diplomy v latině. Právě, že toto vyplývá tedy z té zkušenosti, kdy uchazeči o veřejné zakázky byli absolventi konkrétně právnické fakulty Univerzity Karlovy, která má tedy diplomy v latinském jazyce, takže aby vlastně se snížily nějaké jejich administrativní náklady, tak byla přijata tato dílčí změna. Tohle to není ani tak podstatné, můžeme přejít dál. Tak, jak jsem tedy již říkala, jednou z těch změn je tedy rozšíření počtu hodnotících kritérií. Skutečnost je taková, nebo realita praxe je taková, že většina zadavatelů veřejných zakázek stanoví jako to hlavní hodnotící kritérium hodnotu té nabídkové ceny. Samozřejmě tento způsob hodnocení těch nabídek je nejjednodušší, protože ty kritéria jsou snadno kvantifikovatelná. Proto tedy zákonodárce se snaží na tuto praxi reagovat tím, že se tedy snaží umožnit těm zadavatelům veřejných zakázek rozhodovat se tedy nejenom na základě té ceny, ale zohlednit i další kritéria. Nově nám právě tedy ta novela jako jedno z těchto dílčích kritérií je tedy možnost zohlednit vliv plnění té veřejné zakázky na zaměstnanost osob se stíženým přístupem na trh. Já se domnívám, že tedy toto ustanovení je poměrně neurčité, těžko říct, kdy jej vůbec aplikovat, je otázkou, co je míněno těmi osobami se stíženým přístupem na trh.
Zároveň pokud by veřejný zadavatel tyto osoby konkrétně nějak specifikoval v rámci zadávacích podmínek, tak zase se vystavuje se tomu riziku, že to bude posuzováno jako, že stanoví diskriminační podmínky a ještě se vystavuje riziko sankcí. Čili toto je poněkud z mého pohledu problematické ustanovení. Tím jedním z dalších nových dílčích hodnotících kritérií, které bude moci veřejný zadavatel aplikovat při výběru vhodného tedy kandidáta na realizaci veřejné zakázky, bude tedy hodnocení vlastně kvalifikace a zkušeností těch osob, které se budou podílet na plnění té zakázky, ale to pouze tedy za situaci, že skutečně tyto osoby budou mít významný dopad na její plnění. Tak, ta praxe je taková, že často tedy, když už Úřad pro ochranu osobních údajů shledá nějaké porušení zákona o veřejných zakázkách, tak často tím pochybením bývá skutečnost, že veřejní zadavatelé v rámci těch zadávacích podmínek ty hodnotící kritéria stanoví velmi nejasně, velmi neurčitě. Čili je důležité, aby ty zadávací podmínky byly natolik konkrétní, že ti uchazeči skutečně budou vědět, jaké podmínky mají splnit, aby uspěli. V případě, že veřejný zadavatel nevyhoví tedy těmto podmínkám, aby skutečně byl konkrétní, tak je zde pak riziko, že se uchazeč v rámci takovéhoto zadávacího řízení obrátí na Úřad pro ochranu hospodářské soutěže a vznese tedy námitky proti těm zadávacím podmínkám a pak eventuálně hrozí, že tedy výsledky celého toho řízení by byly jakoby zmařeny. Tak, jak už jsem říkala, jestliže tedy jsou ty nabídky posuzovány podle nějakých těch kvalitativních hodnotících kritérií, nikoliv podle těch snadno kvantifikovatelných jako posuzování dle výše nabídkové ceny, tak je to tedy poměrně náročnější. Proto to tedy vyžaduje, aby hodnotící komise, která provádí tedy výběr vhodného uchazeče, byla jaksi odborně zdatná v daném oboru. Tak další změnou, která, jak už jsme o ní mluvili dříve, kterou nám tedy přináší novela zákona o veřejných zakázkách, je tedy zvýšení toho limitu na přímé zadávání víceprací z 20% na 30%. Novinka taky spočívá v tom, že jaksi už zákon není tak přísný na veřejné zadavatele v tom směru, že dnes, nebo vlastně dle té nově účinné úpravy bude stačit, když zadavatel v případě, že tedy bude zadávat ty více práce bez zadání toho zadávacího, bez vypsání té veřejné zakázky, tak bude stačit, když prokáže, že už při přípravě zadání té veřejné zakázky, tak že postupoval s péčí řádného hospodáře a že skutečně nemohl předvídat, že bude třeba nějakých dalších více investic. Se vrátím zpět. Dříve naopak tedy ty podmínky byly o něco přísnější ve vztahu k veřejným zadavatelům, kdy skutečně mohli ty více práce zadat napřímo bez toho výběrového řízení pouze v případě, že ty více práce vznikly z důvodu nějaké objektivně nepředvídatelné události, například, že došlo k nějaké povodni a podobně. Takže v tomhle mají tedy veřejní zadavatelé do budoucna jakoby širší pole působnosti, co se týká tedy zadávání těch více prací. Nicméně nic to nemění na tom, že i do budoucna nelze jaksi provádět ty změny při realizaci veřejné zakázky. Například není možné vypsat zakázku na stavbu školky a pak poté, co je vybrán úspěšný uchazeč, tak pak třeba realizovat stavbu nemocnice. Jo, takže skutečně v případě, že je stanoven nějaký účel stavby, tak až do samotného konce musí být tento účel realizován.
Další novinkou, kterou nám přináší novela zákona o veřejných zakázkách, je tedy zrušení povinnosti veřejných zadavatelů zrušit to zadávací řízení v případě, že je podána pouze jediná nabídka. Skutečně jsou někdy případy veřejných zakázek na určité dodávky nebo služby, které objektivně v rámci trhu je schopen zajistit například pouze jediný dodavatel, nebo jejich rozsah je velmi omezený. A v minulosti se pak stávalo, že vlastně, jestliže tady měl veřejný zadavatel povinnost zrušit tu zadávací řízení v případě, že byla podána jediná nabídka, tak vlastně byly opakovaně vypisovány nová výběrová řízení a zase rušeny, protože se právě přihlásil jeden zájemce, což tedy to celé zadávací řízení velmi, velmi zpomalovalo. Takže do budoucna tedy tato povinnost je zrušena. Novela nám tedy přináší i změny v řízení před Úřadem pro ochranu hospodářské soutěže. Já už jsem tedy dříve částečně definovala nebo vymezila tu jeho funkci. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže je zde tedy od toho, aby vykonával dohled nad tím, zda tedy zadávání veřejných zakázek se odehrává v rámci zákonného rámce nebo se odehrává v souladu se zákonem. V případě, že tedy nějaký uchazeč v rámci zadávacího řízení shledá nedostatky v konání veřejného zadavatele, může tedy se na něj obrátit s námitkami a v případě, že těm to není vyhověno, tak pak věc tedy postupuje k Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, který tedy může ukládat ty sankce. Takže to jenom tak na úvod, abychom vůbec měli tedy představu o kompetencích Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. Ty novinky obsažené v novele zákona se zaměřují zejména na to, aby byl omezen výskyt tzv. Šikanózních návrhů, kdy třeba nějaký neúspěšný uchazeč v rámci zadávacího řízení ve snaze nějak zbrzdit, zkomplikovat to řízení, tak účelově tedy podával návrhy, které nebyly opodstatněny, což tedy zpomalovalo celé to zadávací řízení. No a ta novela toho zákona tím, že tedy stanoví určité přísnější podmínky ve vztahu k tomu navrhovateli, co musí vše splnit, aby vůbec ten návrh mohl být úspěšně podán a aby se jim Úřad pro ochranu hospodářské soutěže zabýval. Takže do budoucna tedy ten navrhovatel, aby se Úřad pro ochranu hospodářské soutěže jeho návrhem zabýval, tak musí tedy tvrdit a doložit úřadu veškeré dokumenty ve stanovené lhůtě. Ta lhůta činí 10 dnů, to znamená 10 dnů ode dne, kdy je uchazeči doručeno rozhodnutí toho veřejného zadavatele o tom, že tedy zamítá ty jeho námitky, tak ve lhůtě 10 dnů má tedy ten uchazeč nebo ten navrhovatel tedy právo podat podnět nebo stížnost k Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. Takže všechny náležitosti toho návrhu musí být podány v té lhůtě a dochází tedy ke zvýšení kauce, kdy ten navrhovatel, aby se tedy zase jeho návrhem Úřad pro ochranu hospodářské soutěže zabýval, tak musí složit kauci, dochází ke zvýšení její horní hranice ze 2 na 10 milionů. Zároveň tedy ta kauce zase musí být složena na účet úřadu v té lhůtě 10 dnů ode dne, kdy se ten stěžovatel dozví rozhodnutí zadavatele o tom, že jsou zamítnuty i jeho námitky. Zároveň tedy další přísnější podmínka, která se snaží zamezit tomu, aby nebyl úřad tedy zahlcován těmi šikanózními návrhy, je, že v případě, že je již zaplacena jistota, pak je vzat ten návrh zpátky, tak propadne vlastně 20% z té částky kauce ve prospěch státu. Tak, do budoucna, teda, jak už jsem o tom hovořila, komunikace tedy s úřadem má probíhat výlučně v elektronické podobě. Stejně tak tedy veškeré dokumenty, přílohy návrhu rovněž tedy v elektronické podobě. Tak, částečně lze říct, že přijetí této novely bylo trošičku možná i nadbytečné s ohledem na to, jak už jsem tedy říkala, že dle tedy směrnice Evropského parlamentu a Rady 2014/24 z 26. února 2014 o zadávání veřejných zakázek, který
bude třeba, aby byl přijat zcela nový zákon o veřejných zakázkách. Nově tedy už se nebude jmenovat nově zákon o veřejných zakázkách, jeho název bude zákon o zadávacích řízeních. Tento název by měl konkrétně vystihovat jeho náplň. A tento zákon tedy nahradí zcela dosud účinný zákon. Měl by tedy ten nový zákon být přijat na jaře příštího roku. Takže zároveň tedy možná ta novela sice je do jisté míry nadbytečná, na druhou stranu může už nebo zavádí prakticky nějaký ten trend, který má být dál posilován v tom nově přijatém zákoně, takže bude možno už třeba i nějakým způsobem reflektovat ty poznatky z té praxe a dle toho, pardon, já se omlouvám za přerušení. Aha, pardon, já se omlouvám, já jsem přestala údajně pohybovat se slajdy, tak to se omlouvám, asi jsem se zapovídala. Mi bylo sděleno, že nejsou zde pohyby z prezentací, přestože já tedy mám pocit, že s ním pohybuji, takže tak já to zkusím, snad to teď půjde. Tak. Takže já navážu, takže mluvila jsem naposledy o zákoně, který má být tedy vejít v účinnost na jaře příštího roku. Tím tedy bude ukončen i tedy sled novelizací nekonečný toho stávajícího znění zákona, kdy za 9 let jeho účinnosti tedy bylo přijato celkem přes nebo kolem zhruba 20 novel. Samozřejmě skutečnost, že je zákon takto často novelizován, nějak nepřispívá jaksi k jeho správné aplikace, kdy vlastně ty samotní zadavatelé veřejných zakázek je pro ně obtížné se tedy orientovat a nejsou jaksi není ustálená nějaká praxe. Takže já doufám tedy, že ten nově přijatý zákon nebude podléhat tolika změnám jako ten zákon dosavadní. Tak, teď můžeme přikročit k dalšímu tématu hlavnímu dnešní prezentace a povíme si tedy něco o elektronických aukcích. Institut elektronických aukcí není úplnou novinkou, byl zaveden do zákona o veřejných zakázek už někdy v roce 2011. Jedná se tedy o takovou formu elektronického tržiště, kdy je vlastně vytvořena elektronická webová aplikace a je tedy možnost zadávat veřejné zakázky prostřednictvím internetu, vkládat veškeré dokumenty, tedy v reálném čase přes internet. Ta elektronická aukce je, řekněme, i ekonomicky výhodná pro veřejné zadavatele, protože jak se vytváří možnost většího konkurenčního prostředí, možnost tedy rychle reagovat na nabídky dalších uchazečů, takže je
je zde větší šance, že bude dosaženo co nejnižší výsledné ceny, nebo že ty nabízené podmínky budou tedy i lepší pro veřejného zadavatele. Zároveň tedy ten režim je takový, že v některých případech má tedy veřejný zadavatel povinnost zadat veřejnou zakázku prostřednictvím elektronické aukce, jindy je to jenom jeho možnost jaksi dobrovolná. Ta povinnost zadat veřejnou zakázku prostřednictvím té elektronické aukce je, nebo jak si vyplývá z toho, jaká komodita má být předmětem té veřejné zakázky, v rámci jakého řízení má být ta zakázka zadána. Jo? Takže skutečně zřejmě by bylo pak na místě v případě, že se má realizovat nebo zadat nějaká veřejná zakázka, tak konzultovat nejprve tedy s odborníkem v případě, že by tedy veřejný zadavatel nehodlal dobrovolně se vypsat tu zakázku formou e-aukce, tak dopředu se raději informovat, jestli se na něj nevztahuje náhodou ta povinnost učinit tak povinně. Skutečně nedá se to říct obecně, záleží na konkrétním případu. Zároveň je tedy zapovězeno, aby formou elektronické aukce byla vypsána zakázka na stavební práce nebo na služby, jejichž předmětem plnění mají být tedy práva duševního vlastnictví. Je to protože ty hodnotící kritéria v rámci elektronické aukce jsou spíše tedy kvantitativní, to znamená tím jediným hodnotícím kritériem je nabídková cena. Samozřejmě v rámci elektronické aukce lze těžko hodnotit nějaké výstupy duševní činnosti, nějaké takovéhleto spíše parametry kvalitativního charakteru. To, zda bude pro zadávací řízení využita elektronická aukce, tak to už by tedy mělo být obsaženo v oznámení nebo výzvě o zahájení zadávacího řízení, kdy současně ty náležitosti těch zadávacích podmínek v případě, že je využíváno elektronické aukce, jsou tedy přesně stanoveny v zákoně, jich poměrně řada, takže je to tedy paragraf 96 odstavec 4 zákona o veřejných zakázkách. Tak ještě předtím, než je zahájena elektronická aukce, tak hodnotící komise, v případě, že tady zadavatel nemusí mít hodnotící komisi, to, kdy zadavatel nemusí mít hodnotící komisi, je zase přesně specifikováno, přesně jsou specifikovány podmínky v zákoně o veřejných zakázkách, tak ta hodnotící komise ještě předtím tedy je povinna provést takzvané předběžné hodnocení těch nabídek. A na základě tohoto předběžného hodnocení tedy jisté uchazeče eliminuje a ti, co nebyli vyloučeni v rámci tohoto předběžného hodnocení, tak jsou tedy vyzváni, aby podali aukční hodnoty do elektronické aukce. Veškerá komunikace tedy v rámci elektronické aukce samozřejmě z logiky věci probíhá elektronickou formou. Tak těmi povinnými náležitostmi výzvy k podání aukčních hodnot do elektronické aukce jsou tedy informace nezbytné pro to, aby se tedy ten uchazeč mohl připojit do toho systému, to znamená, ta výzva k podání aukčních hodnot obsahuje nějaké přístupové údaje, pak datum a čas, kdy se má aukce konat. V případě, že tedy tím hlavním hodnotícím kritériem má být ekonomická výhodnost té nabídky, tak by měla by ta výzva obsahovat
matematický vzorec, který se použije pro určení automatických změn pořadí na základě podaných nových aukčních hodnot. Tak to přiznám se, že tohle jsou takové technické detaily, kterým ani já příliš sama nerozumím, nicméně tak pro úplnost to uvádím. Tak, ta elektronická aukce může probíhat po více tedy aukčních kol, a všichni uchazeči tedy mají právo na to, aby byli informováni zadavatelem po celou dobu konání té aukce o jejich aktuálním pořadí nebo o nabídkách tedy ostatních uchazečů. Tak ve snaze zamezit tomu, aby jaksi celé to zadávací řízení, jestliže je tedy aplikována ta elektronická aukce, nebylo zcela tedy v rukou nějakých automatických programů, tak novela zákona nám přináší, řekněme, takový lidský prvek v tom směru, že v případě, že je tedy vybrán uchazeč na základě té elektronické aukce, tak hodnotící komise po jejím ukončením je teda povinna zhodnotit, jestli ty nabídkové ceny nejsou mimořádně nízké. V případě, že se tady zdá hodnotící komise, že skutečně ty ceny jsou podsazené, tak může tedy požadovat písemné odůvodnění od uchazečů, nebo v případě, že ani toto písemné odůvodnění nestačí, tak může si případně pozvat uchazeče i k ústnímu šetření, aby zdůvodnil tedy, proč ta nabízená cena je takto nízká. Smyslem je asi zřejmě této úpravy předcházet nějaké korupci. Tak. Teď tedy spíše obecně si povíme něco o veřejných zakázkách, o jejich dělením, abychom se pak skrze to tedy dostali na úpravu toho zadávacího řízení v případě těch nadlimitních a podlimitních veřejných zakázek. Takže v obecné rovině veřejné zakázky podle předmětu toho plnění rozlišujeme na veřejné zakázky na dodávky, na služby a na stavební práce. Podle předpokládané hodnoty výše té veřejné zakázky je dále tedy členíme na nadlimitní veřejné zakázky, podlimitní veřejné zakázky a veřejné zakázky malého rozsahu. Obecně tedy ty veřejné zakázky malého rozsahu, s nimiž údajně už jste byli seznámeni v rámci předchozích prezentací. To jsou tedy ty zakázky, jejichž předpokládaná hodnota nepřevyšuje 2 miliony korun. Tyto zakázky probíhají, nebo toto zadávací řízení v případě těchto zakázek probíhá zcela mimo režim zákona o veřejných zakázkách. Čili ten zákon o veřejných zakázkách je nutné znát v případě, že má být tedy zadána veřejná zakázka podlimitní nebo nadlimitní. My si teď tedy povíme blíže o jejich diferenciaci, řekněme. Takže ta nadlimitní veřejná zakázka je zakázka, již předpokládaná hodnota má dosáhnout finančního limitu stanoveného prováděcím právním předpisem pro jednotlivé kategorie zadavatelů oblasti a druhy veřejných zakázek. Ty limity jsou vlastně obsaženy v evropských předpisech, takže zase obecně to nelze kvantifikovat tu částku, od které se již jedná o nadlimitní veřejnou zakázku. Skutečně záleží na dalších faktorech, o jakého se jedná zadavatele, o jaký druh jde veřejné zakázky a podobně. Na základě toho lze tedy určit, zda již jde tedy o tu nadlimitní veřejnou zakázku nebo podlimitní. Smyslem vlastně toho dělení vůbec těch zakázek je to, že je tam rozdílný režim toho zadávacího řízení, pokud jde například o tu podlimitní veřejnou zakázku, což je tedy veřejná zakázka,
kdy její hodnota činí nejméně 2 miliony korun, tedy bez DPH, nebo v případě, že se jedná o veřejnou zakázku na stavební práce, tak její hodnota činí minimálně 6 milionů bez DPH. A zároveň tedy nedosahuje toho finančního limitu, od kterého už se jedná o tu nadlimitní veřejnou zakázku. V zásadě se dá říct, že v případě, že jde o podlimitní veřejnou zakázku, tak to řízení je o něco méně administrativně náročnější jak pro veřejného zadavatele, tak i pro uchazeče. Je o něco jednodušší. To je tedy ten smysl dělení těch veřejných zakázek a je důležité tedy si dopředu tedy uvědomit vlastně, o jaký typ veřejné zakázky se jedná a tomu pak přizpůsobit vlastně to, jakým způsobem nebo jaká ustanovení vlastně se budou na tu danou veřejnou zakázku vztahovat nebo jaký režim toho zadávacího řízení. To už jsme si tedy vlastně zmínili dříve, že tedy ty veřejné zakázky malého rozsahu jsou veřejné zakázky na dodávky nebo veřejné zakázky na služby ve výši 2 miliony korun bez DPH maximálně tedy. Jo. V případě, že jde o veřejnou zakázku na stavební práce, tak by neměla hodnota proto, aby tedy ta veřejná zakázka byla považována za veřejnou zakázku malého rozsahu, tak by hodnota neměla převyšovat hodnotu 6 milionů korun bez DPH. Zákon o veřejných zakázkách zároveň předvídá, tedy, jak už jsem dříve naznačovala, vícero možností nebo režimů zadávacího řízení, kdy pak následně z toho plynou tedy pro veřejného zadavatele tomu odpovídající povinnosti. Takže rozlišujeme takzvaná otevřená řízení, užší řízení, jednací řízení s uveřejněním, jednací řízení bez uveřejnění, soutěžní dialog a zjednodušené podlimitní řízení. Já bych si dovolila zvláště tedy upozornit na to zjednodušené podlimitní řízení, které je v praxi tedy výhodné v tom, že skutečně klade nižší administrativní nároky na veřejného zadavatele a proto já si myslím, že zvláště pro ředitele mateřských škol nebo základních škol, kdy zpravidla asi zřejmě se nebude jednat o ty režimy. Pardon, já se omlouvám. Tady jsem byla vyrušena. Tak, takže jdeme dál. Tak, logika toho zákona je ovládaná jistými principy, kdy tedy snahou zavedení těchto principů je především tedy zamezit korupčnímu jednání v rámci zadávání veřejných zakázek. Samozřejmě co nejlepší asi prevence je, aby veřejné zakázky nebyly vůbec zadávány, ale byly zadávány v co nejmenším rozsahu, protože, jak se říká, příležitost dělá zloděje. Takže lze mít za to, že někdy stát jak se vypisuje výběrová řízení, kdy tedy poptává soukromé služby v situacích, kdyby třeba někdy mohl stát využít vlastního aparátu a kdy pak díky tomu jsou tedy eliminovány ty příležitosti pro nějaké korupční jednání. No v zásadě tedy, ale nicméně ten zákon se snaží tedy jaksi vytvářet nějakou prevenci nějakým nespravedlnostem. Takže jednou z těch jeho hlavních zásad je zásad transparentnosti, kdy tedy vlastně ideálním stavem by mělo být, aby tedy celé to zadávací řízení celé bylo veřejně dostupné na internetu, aby byla možnost vlastně veřejnosti tedy kontrolovat, zda se vše odehrává tedy nediskriminačním způsobem. Tím se tedy dostávám k té jedné z dalších zásad, která ovládá to zadávací řízení a zákaz, to je sice zákaz diskriminace, protože často jednou z těch dalších chyb, kterou často veřejní zadavatelé dělají, je, že v rámci zadávacích podmínek
jak si specifikují ty podmínky kladené na uchazeče takovým způsobem, že jak si smyslem je dosáhnout toho, aby byl vybrán jeden konkrétní uchazeč a ne jiný. Takže to je tedy jedna z těch dalších zásad, zásada diskriminace, a s tím souvisí ostatně i zásada rovného zacházení, kdy každý tedy ten uchazeč by měl mít stejná práva, stejné povinnosti v rámci toho zadávacího řízení. Ta diskriminace, ještě se k tomu vrátím, ta často nemusí být zjevná, někdy může být skutečně skrytá, a to, jak už jsem tady o tom mluvila, formou těch přísně nastavených kvalifikačních předpokladů uchazečů o tu veřejnou zakázku, kdy někteří ty zadavatelé jsou pak ze soutěže vyřazeni, přestože by ve skutečnosti byli způsobilí ten předmět té zakázky plnit. Takže s tím souvisí to, že by v rámci těch zadávacích podmínek ten veřejný zadavatel například, aby vyhověl tedy té zásadě zákazu diskriminace, tak by neměl v rámci těch podmínek stanovit nějaký konkrétní produkt nebo službu určitého dodavatele, ale stanovit spíše ten předmět zakázky jako nějaký obecný účel toho plnění. S tím zákazem diskriminace souvisí i to, že je zde snaha tedy jaksi umožňovat nebo usnadňovat fungování volného trhu v rámci Evropské unie, kdy zákon nám přímo stanoví, že zadavatel veřejné zakázky tedy nesmí omezovat účast v tom zadávacím řízení těm dodavatelům, kteří mají sídlo nebo místo podnikání v jiném členském státě Evropské unie. Tak, často docházelo i k těm případům, kdy ve snaze vyhnout se vůbec tedy tomu zadávacímu řízení, tak někdy někteří možní tedy, nebo někteří veřejní zadavatelé rozdělí fiktivně tu veřejnou zakázku na několik menších zakázek, aby se vešli tedy do nějakého limitu a zákon se na ně vůbec nevztahoval. Takže na toto zákon taky výslovně pamatuje a takové konání je zakázáno. Tak já už jsem předtím se zmínila o tom, že jak ty administrativní nároky, které jsou skutečně značné, tak jsou o něco menší v případě, že je veřejná zakázka zadávána formou takzvaného zjednodušeného podlimitního řízení. Možná je praktické tedy vědět, na jaké případy se to vztahuje, kdy lze využít tohoto zjednodušeného podlimitního řízení. Týká se to tedy v případě, že je zadávána podlimitní veřejná zakázka na dodávky, na služby nebo na stavební práce, jejichž hodnota nečiní víc než 10 milionů korun bez DPH. Ta jednoduchost spočívá v tom, že stačí, pokud veřejný zadavatel si vytipuje 5 možných dodavatelů na trhu a tyto přímo osloví. Tak a teď si řekneme něco o tom celém procesu zadávacího řízení. Zadávací řízení tedy začíná tím, že zadavatel odešle nebo respektive zveřejní ve věstníku veřejných zakázek oznámení o zahájení zadávacího řízení. Nebo případně tedy odešle k uveřejnění ve věstníku výzvu o zahájení zadávacího řízení. Zase bude záležet na tom typu zadávacího řízení, na tom režimu, který se uplatní. V některém typu řízení je tedy se používá termínu oznámení, v některých případech výzva, ale to jde skutečně o drobné niance. V podstatě je tedy důležité vědět, že zadavatel musí tedy oznámit to zahájení toho řízení ve věstníku veřejných zakázek, který zase je tedy dostupný na internetu.
Zadavatel v rámci toho oznámení nebo té výzvy stanoví lhůtu, teda jednak dokdy jsou ti uchazeči povinni podávat nabídky. A dále stanoví i v rámci toho oznámení nebo té výzvy lhůtu, v níž jsou tedy ty uchazeči pak těmi nabídkami vázáni. Zároveň tedy v rámci toho oznámení stanoví veřejný zadavatel požadavky na prokázání určité požadované kvalifikace pro účast v tom zadávacím řízení. V případě, že tedy se pak podá nabídku nějaký dodavatel, nějaký uchazeč, který nesplňuje tu kvalifikaci požadovanou v tom oznámení o zahájení zadávacího řízení, tak jej může posléze veřejný zadavatel z účasti v zadávacím řízení zcela vyloučit. Tak, zároveň tedy veřejný zadavatel je povinen tedy vymezit ty podmínky pro zpracování těch nabídek v takzvané zadávací dokumentaci, kterou rovněž tedy zadavatel zveřejní. A v některých případech tedy může i požadovat i po uchazečích, aby složili předem jistotu. Tak pak následně tedy ti uchazeči, kteří se chtějí zúčastnit zadávacího řízení, tak podávají tedy své nabídky, a to buď písemně nebo v elektronické podobě. A následně tedy zadavatel ustanoví nejméně 3člennou komisi, která tedy otevře ty obálky s nabídkami. Tyto lze tedy otevřít nejdříve tedy den poté, co uplyne lhůta k podávání těch nabídek. Tak, jak už jsem o tom mluvila, v některých případech může funkci hodnotící komise plnit sám zadavatel, v některých případech je povinen ustanovit hodnotící komisi, zase ty přesné podmínky, kdy má tuto povinnost a kdy ne, vyplývají přesně ze zákona. A následně tedy ta hodnotící komise, když jsou otevřeny ty obálky s nabídkami, tak tedy posoudí tyto nabídky, zda tedy odpovídají zákonným požadavkům a zda tedy odpovídají požadavkům, které veřejný zadavatel stanovil v zadávacích podmínkách. Zákon předvídá jako ta základní hodnotící kritéria pro zadání zakázky buď tedy tu nejnižší nabídkovou cenu, jak už jsme o tom mluvili, to je tedy ta snazší forma pak hodnocení s tím spojená, a nebo může veřejný zadavatel stanovit jako základní hodnotící kritérium ekonomickou výhodnost té nabídky. Ta ekonomická výhodnost spočívá v tom, že je zde snaha jak si najít nějaký výhodný vztah mezi užitnou hodnotou a cenou. To znamená, že se nezohledňuje pouze tedy ta výše té nabídkové ceny, ale zohledňují se i další parametry jako kvalita nabízeného plnění, technická úroveň toho uchazeče, vliv toho plnění na životní prostředí nebo výše provozních nákladů a tak dále. Tak, následně poté, co hodnotící komise tedy zhodnotí ty podané nabídky dle těch hodnotících kritérií, tak zpracuje zprávu o posouzení a hodnocení nabídek. Následně tedy zadavatel rozhodne tedy o výběru té nejvhodnější nabídky, a to tedy buď té nabídky, která měla nejnižší nabídkovou cenu, anebo pokud tedy zadavatel dopředu stanovil jako to hodnotící kritérium hlavní tu ekonomickou výhodnost, to znamená i s posuzování těch dalších parametrů,
tak ji vyhodnotí i podle těchto dalších parametrů. Jak už jsem říkala dříve, v případě, že jsou tam tedy ty parametry kvalitativního charakteru, nejenom ta cena, tak skutečně to klade vysoké nároky na hodnotící komisi. Tak, poté, co tedy pak je tedy vybrán nejvhodnější uchazeč, tak mají další uchazeči v rámci zadávacího řízení možnost podávat námitky proti rozhodnutí zadavatele o výběru té nejvhodnější nabídky a vlastně pak v případě, že těmto námitkám, jak už jsem říkala dříve, není vyhověno ze strany zadavatele, tak dále pokračuje řízení před Úřadem pro ochranu hospodářské soutěže, čímž se tedy to řízení celé zbržďuje a až vlastně i poté eventuálně, co je skončeno toto řízení, nebo pokud není zahájeno, tak poté, co uplyne ta lhůta pro podávání těch námitek, tak až poté lze uzavřít tedy tu smlouvu s tím vybraným uchazečem, ne dříve. Poté, co je tedy uzavřena ta smlouva s vybraným uchazečem, tak veřejný zadavatel musí tedy ve věstníku veřejných zakázek ve lhůtě 15 dnů tuto informaci zveřejnit. V případě, že tedy nejsou podány vůbec žádné nabídky ve stanovené lhůtě, tak může samozřejmě veřejný zadavatel celé to zadávací řízení zrušit. Tak, to je z mé strany vše. Já nevím, pokud byste měli nějaké doplňující dotazy, tak se můžete ptát. Odpověď na ně může trvat delší či kratší dobu, v závislosti na tom, mám tady při sobě, když tak 120-stránkový zákon o veřejných zakázkách, takže když tak, pokud bych nezvládla reagovat nějak rychle, tak můžete klidně mi i zaslat e-mail na uvedenou adresu a dotázat se na případné nejasnosti nebo nějaké konkrétní problémy a budu schopna tedy nějakým způsobem vám odpovědět. Tak, děkuji za pozornost a přeju hezký zbytek odpoledne.